Tam voják poslouchá. Průšvih na obzoru. Cvičenci pozor! A poctivě trénuje. Tak s tímhle tím chce jít chmelař na Spartakiák, že? Neexistuje. Nedali jsme jim čas. Taktická příprava mala prednost. To neznamená, že mi tady budou předvádět operetu. Protože Spartakiáda... Ty kluci, prostě jsme pozadu v nácviku. Teď přece děláme, co můžem. Je důležitější než všechno ostatní. Co to děláte, člověče? Pojďte si lehnout. Já musím na stadion. Nedělní české kino. Kluci s bronzou. V pondělí ve 20:20 na Joy Family.